Dobrý večer, dámy a pánové, my se nacházíme v Praze, v kině Atlas. Já vítám Václava Peričeviče, dobrý večer. Dobrý večer. My jsme byli dneska svědky vlastně premiéry Černých pondělků Černé justice. Říkám to České zkrát. Justice. České justice, tak, pardon. Jaké máte pocity z premiéry? Sál byl plný a dokonce jsem si všiml, že jste museli dávat židle na schody, že byl takový velký zájem. Tak jsme rádi, že samozřejmě si i nezávislá média jako KTV všímají problematiky české justice, že je to problematika, o které se chce nějakým způsobem hovořit, a i ten dnešní zájem byl samozřejmě veliký, protože jednak bylo naprosto vyprodáno a jednak jsme museli doplňovat židle a řada lidí i stála. Takže to je dobrý signál o tom, že se ta obecná veřejnost chce informovat o tom, jak funguje česká justice, respektive jak nikdy nefunguje, a že v nějakém konkrétním případě skutečně může dojít k selhání, které má potom fatální následky na ty lidské osudy těch konkrétních lidí. Já jsem zapomněl zmínit, že to je vlastně projekt spolku Šalamoun, kterého vy jste předsedou, nově zvoleným, pochopil jsem to správně. Minulý rok. A vidím za vámi paní Marii Formáčkovou. Můžete vysvětlit, proč tady je vlastně? Určitě, Marie je vlastně autorka knihy Zločiny bez zbraní 1, Zločiny bez zbraní 2 a Zločiny bez zbraní 2C. To znamená, ona tam sepisovala právě příběhy lidí, kteří byli poškozeni českou justicí, a protože to je fenomenální autorka, která napsala přes 200 knížek už, tak tohle je taková jiná platforma a píše i o případech, kdy právě ta justice selhala. Já jsem tam zaslechl, protože když člověk natáčí do záznamu, prostě, tak má své starosti. Zaslechl jsem tam, že má nějaké potíže ohledně té knihy i s policií. Určitě, tak ono, že jo, proto se ta kniha jmenuje 2C, kterou jste dneska dostal, protože to C znamená cenzurovaná verze, ona kvůli příběhu právě Pavla Buráně byla ta kniha oficiálně zakázána, což je neuvěřitelný, protože to je jedna z mála knížek po Hitlerově Mein Kampfu, která byla v České republice zakázána kvůli obsahu. Nikoliv kvůli tomu, že by někdo ukradl nějakou fotografii, ale kvůli obsahu. A takže my jsme ji nějakým způsobem cenzurovali a místo toho příběhu Pavla Buráně jsme tam dali ty rozhodnutí těch soudů, které jsou svým způsobem dost neuvěřitelné. Teď se zeptám předsedy spolku Šalamoun, jaký má názor na českou justici? Ježišmarja, no tak já bych, jak na tuto otázku slušně odpovědět. Nebo v jakém stavu se nachází česká justice v současnosti? Já myslím, že je to vidět na té naší práci. John Vogt zakládal ten spolek v roce 1994, proto bude mít příští rok se výročí, s tím, že v podstatě zhyneme na úbytě na základě toho, že už vlastně nebudeme mít co dělat a nikdo nás nebude potřebovat. Ten opak je naprostou pravdou. My jsme naprosto zavalení prací, chodí nám tolik neuvěřitelných příběhů, že upřímně řečeno často nedokážeme ani číst, takže místo toho, aby se ten systém nějakým způsobem sám jako samým čistícími mechanismy napravil, tak naopak jako se lhává čím dál tím víc, a na těch konkrétních případech těch konkrétních lidí, to znamená lidi, kteří mají jméno, mají tvář, mají nějaký lidský příběh, je to prostě úžasně vidět. Jako. Diváci v sále měli možnost vidět konkrétní osoby, jak vy říkáte, vlastně konkrétní příběh. Poškozený, ano. Budou moci diváci KTV si někde najít video z tohoto vlastně dnešní premiéry? Určitě umožníme divákům KTV s nějakým odstupem, aby to bylo fair, vůči těm platícím ho někde zpřístupníme a můžou si celý ten večer prohlédnout tak, jak vypadal, protože byl samozřejmě takový, my nejsme profesionální organizace, byl takový jako bezprostřední, došlo tam k mnoha hezkým situacím, ale ta podstata je to sdělení. To znamená to, že skutečně valná většina obyvatel si myslí, že se jich to netýká, a my chceme poukázat na to, že i naprosto nevinný člověk se může ocitnout ve spárech české justice, která ho dokonale semele. Já vždycky říkám, že stačí, aby ten člověk byl svědkem nehody, kde bude bourat opilý politik, a ono už se to nějak semele na něj. Přesně tak. Jo, takže Václav John Bock tam řekl, že takovéhle akce, která byla tady dneska, by se měly dělat veřejně prostě na náměstích, aby ti lidé byli vědomí, co vlastně česká justice je v současné době. Že je to služba, kterou si platí a která je spíše proti občanům. Jste podobného názoru a dokážete si představit, že byste jezdili po náměstí? Určitě, tady ten problém je ty občanské společnosti. On tam taky John řekl, že my se tady jako relativně žijeme dobře, nikoho ty problémy těch ostatních nějak tak moc zase úplně nezajímají.
a nechtějí to řešit, že jo? My nejsme občanská společnost jako ve Francii, kdyby se staly nějaký případy, které se staly tady v České republice, tak tam těch ulicích je 100 000 lidí. To se tady bohužel nestane, ale samozřejmě i ty poslední kauzy, i ty poslední výstupy z té justice samozřejmě jsou signálem pro tu veřejnost a i dneska ten zaplněný sál je samozřejmě obrovským signálem o tom, že tu veřejnost ta česká justice nějakým způsobem zajímá. A poslední otázku nemám a vždycky dávám tomu člověku, kterého já vyslýchám, prostor. Co byste vzkázal divákům? My v těch tematických večerech budeme pokračovat, chceme na těch konkrétních dalších případech ukázat ty zásadní pochybení a chtěl bych vašim divákům KTV vzkázat, bojte se, věřte, že vás nesklameme. Já vám děkuji za rozhovor a přeji hodně štěstí. Děkuji taky za rozhovor. Mějte se krásně. Naschledanou.